Otrokovicích se uskutečnil další ročník festivalu Jeden den. Dopravní podnik otevřel dveře široké veřejnosti a zahrádkáři z Radovánek uspořádali tradiční pohádkový den. Dobrý den, vítám vás u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Festival Jeden den se uskutečnil 2. červnovou sobotu v Otrokovickém Lanáčku. Pod širým nebem se tam setkali klienti naděje i zdraví lidé, aby ukázali, že jedinci s mentálním postižením se dokáží začlenit do normální společnosti. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Dnes tady pořádá Naděje pobočka Otrokovice festival nazvaný Open Air Handicap Festival Jeden den. Letos se koná už 8. ročník této populární a tradiční akce. Návštěvníci se mohou těšit na bohatý program. V letošním roce vystoupí 5 kapel, představí se několik tanečních skupin. Pro děti jsou nachystané soutěže a mají tady zábavné atrakce, dále malování na obličej nebo drátkování, takže si zábavu najde skutečně každý. Open Air Handicap Festival je to proto, protože hlavní myšlenka tohoto festivalu je, aby se v jeden den setkali osoby zdravé a lidé s handicapem, a to nejen mezi diváky, ale snažíme se i propojit je v rámci vystupujících a účinkujících na tomto festivalu. Je důležité, že ti lidé se potkávají, že nemají vzájemné bariéry, že se otvírají vzájemně jeden druhému a vzájemně se podporují. Den otevřených dveří si užili tisíce lidí v dopravním podniku. V areálu byly k vidění jak moderní trolejbusy, tak i historická technika. A největší radost měli samozřejmě nejmenší návštěvníci, kteří si mohli usednout za volant trolejbusu či autobusu. Tak já si myslím, že dnešní akce se dá říct, že je tradiční, už je několikanásobný termín této akce, který pravidelně probíhá v měsíci červnu. Letošní rok i přes naše výročí nebyl výjimkou. Návštěvnost se pohybuje kolem 5000 návštěvníků, což je stabilní návštěvnost, kterou vnímáme i z minulých let. A jsme rádi, že naši zákazníci, kteří se denně setkávají s naší službou na území města Zlína a Otrokovic, se přišli podívat na zázemí, které autobusy a trolejbusy městské hromadné dopravy mají v našem podniku. Která byla ta největší lákadla? Je to těžká otázka, pro každého je lákadlo něco jiného. Někdo se přišel své zmičkou, někdo očekával, jaké historické vozidla dovezeme a předvedeme. Takže myslím si, že každý si našel svoje vlastní lákadlo. Byly tady k vidění i historické vozy, co to byly zač? Jinak to byly historické vozy, které používáme k marketingové propagaci naší společnosti, což jsou vozidla trolejbus TR9, vozidlo autobus RTO 76 a samozřejmě obě dvě vybavené vleky. A v neposlední řadě jsme předvedli náš nový přírůstek, který je městské vozidlo autobus SM11. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se zúčastnili dnešního dne, to znamená návštěvníci, naši cestující a v neposlední řadě naši zaměstnanci, kteří se velkou měrou podílejí na organizaci a přípravě dne otevřených dveří, jak v samotném areálu dopravní společnosti, tak ti, kteří dneska museli si plnit své služební povinnosti na našich linkách. Z dopravního podniku vedla přímá autobusová linka do Klečůvky, kde se v tamním archivu uskutečnil také den otevřených dveří. Lidé mohli nakouknout do zákulisí badatelen či zhlédnout výstavu o výstavbě Baťova kanálu.
Den otevřených dveří, který se uskutečnil tuto sobotu, se myslím velice vydařil. Náš archiv navštívilo celkem 370 zájemců, kteří si prohlédli prohlídkovou trasu archivem. Hlavním tématem na této trase byly události roku 1989, ale vzhledem k tomu, že jsme Den otevřených dveří pořádali také ve spolupráci se společností Vodovody a kanalizace, které provázely návštěvníky úpravnou vody na Klečůvce, tak v úvodní části naší prohlídkové trasy jsme se věnovali tématu, kterému jsme věnovali celý Den otevřených dveří v loňském roce, a to je Baťův kanál. Jedním ze smyslů Dne otevřených dveří je ukázat, že archiv není uzavřenou institucí. Každý občan České republiky a Evropské unie může archiv navštívit v úředních dnech v pondělí a ve středu. Stane se badatelem, usadí se v naší studovně a může studovat dokumenty o historii Zlína, Zlínska, celého okresu Zlínského od 14. století po současnost. A Den otevřených dveří po třetí. Tentokrát se představila moderní technika vodovodů a kanalizací Zlín. Vedle prohlídky úpravny vody se mohly hlavně malé děti vydovádět při vodních hrádkách. V sobotu jsme udělali Den otevřených dveří na Klečůvce, na naší úpravně vody. Spojili jsme to s dětským dnem, což byl samozřejmě naše hlavní cílová skupina. První základnu jsme měli dole v dopravním podniku, díky velkorysosti pana ředitele Kocháně. Měli jsme tam stánek, balonky, drobnosti pro děti, a z dopravního podniku jezdila kyvadlová doprava na Klečůvku. Tam jsme měli druhé stanoviště před budovou státního archivu, kde kolegové z Moravské vodárenské předváděli špičkovou techniku, což byla obrovská atrakce pro dospělé i pro děti, protože tam bylo vidět opravdu, s čím dnes vodaři pracují. Stříkala voda, jezdil tam takzvaný krtek, viděli tam ten obrovský monitorovací vůz, mohli si sednout za volant a tak dál, takže to bylo super. Měli jsme tam mimochodem, říkáme tomu vodní bar, taková perlička, kdy jsme rozdávali návštěvníkům tři druhy nápojů na občerstvení, a potom poslední část byla v úpravně vody v Klečůvce, což nás hrozně potěšilo, udělalo nám to radost, protože byl obrovský zájem o návštěvu té úpravny. Jezdili jsme od rána do večera, nestihli jsme všechno a těšíme se na to, že příští rok dojde řada na ty, kteří to nestihli. Poslední zpráva patří také dětem. Pro ně uspořádali otrokovičtí zahrádkáři z Radovánek tradiční pohádkový pochod. Na řadě stanovišť museli také ratolesky plnit nejrůznější úkoly a odměnou jim pak bylo setkání s panem králem a paní královnou. No, pohádka dopadla velice dobře, počasí nám přálo, nebylo teplo, bylo to tak přijatelně pod mrakem, zúčastnilo se 410 dětí, 14 dospělých. Myslím si, že se dá hodnotit tady toto kladně, bylo to po deváté, už teď připravujeme 10. ročník. No a co dál ještě k tomu dodat? Myslím si, že ten 10. ročník bude muset něčím ošperkovat, něčím ještě novějším, co tam máme. Uvidíme, jak to dopadne, jak to půjde nebo nepůjde, to se teprve okolnosti ukáží. Já bych chtěl strašně moc poděkovat všem, kdo se jakýmkoliv způsobem zúčastnili, ti, co byli vidět, a i ti, co vidět nebyli, protože je mnoho zahrádkářů, kteří vysekávají ty pycházkový území, kudma se chodí, chystají lavky přes bažiny různý a tak. Takže ten patří taky velký poděkování, hlavně teda sponzorům a všem, kdo se této akce zúčastnili. Dělá to zhruba plus minus kolem 100 lidí.
přeji vám pěkné léto. Na viděnou.